Čau, tady Slay a vítejte zpátky u kariéry za Barcelonu. Dneska nás na úvod čeká El Clásico. Já už jsem dal tiskovku off-cam, protože jsem si myslel, že to není nějaký extra důležitý. Každopádně, naše základní sestava je ready. Do tohle z toho zápasu jdeme s Martinezem na hrotu, protože zatím je v jednoznačně lepší formě než Depay, takže ho v tomhle zápase využiju a věřím, že mi pomůže skolit Real Madrid. Tak jo, úvodní El Clásico téhle sezóny nám startuje. Nastupujeme na Camp Nou, takže na našem domácím stadionu a věřím, že tady bychom prostě měli být úspěšní. Nastupujeme před vlastníma fanouškama, před naším publikem, tak pojďme Realu ukázat naší domácí sílu. Pedri s osmičkou, Lautaro Martinez se sedmičkou. Jsem rád, že jsem ty čísla změnil, těm hráčům jsem dal čísla, který jim podle mě trošku víc budou sedět i do budoucna vzhledem k tomu, jak budou hrát. Každopádně teďka Ansu Fati s desítkou, to tu bude muset zastavit. To se mu nepovedlo, bohužel Lautaro Martinez se tu nějakým záhadným způsobem dostal k odraženému míči. Bohužel s ním ale nedokázal rychle naložit a nejdeme tak bohužel hned z naší první šance do vedení. Ansu Fati je tu opět ve vápně a opět se nechal bohužel zablokovat. To je velká škoda, dostal se do solidní šance, kterou ale nedokázal využít. Hráč Reálu tam dal prostě dobře nohu, skvěle zablokoval tuhle tu střelu. To se musí nechat, že tady odved velice dobrou defenzivní práci. Frenkie de Jong, teďka poslední míč na Pedriho, ten ho pošle na Fatiho. Nepošle, každopádně nevybojovali s Kessiem míč zpátky a Frank Kessié tady ještě bohužel fauloval. Tak jo, teď tu má Reál k dispozici rohovej kop. Otázka je, jak s ním naloží. Bernardo Silva posílá míč do vápna přímo na hrudník Jusufu Demirovi a ten by do teďka mohl nakopnout jenom po lajně. Pojď, přesprintuj i Grimalda. Ne, to se mi bohužel už nepovedlo. Myslel jsem si, že bych to tady tím sprintem mohl s Demirem zvládnout. Bohužel Grimaldo není úplně nejpomalejším krajním bekem. Tak jo, Jordi Alba teďka sice nefauloval, ale jako faul to písklý bylo. Takže Real Madrid tu má volný přímý kop těsně před koncem první půle. Otázka je, co s ním vymyslí, protože zatím se vůbec nemají k tomu, že by ho jako měli rozehrát. A já nevím, jako zasekla se mi teďka hra, nebo jako co. No tak já asi budu muset počkat do konce poločasu, no nevím, co s tím je, jako když to stopnu a zase to pustím, změní se něco. No tak já budu asi muset počkat do konce prvního poločasu. Tak jo, hráči Reálu se ho konečně rozhodli rozehrát a naštěstí ho Albovi dali přímo na nohu. Úplně z ničeho nic to najednou. Benzema přihrál Albovi, doslova mi tady daroval balón, takže Lautaro Martinez, já jsem ho tady daroval zpátky samozřejmě, protože přece nebudu hrát s míčem, který mi jen tak odevzdali. To by byla hloupost. Každopádně konec první půle 0-0, ale od nás zatím velice nepřesvědčivý výkon. A je to 1-0. Doplatili jsme na to, že dneska hrajeme absolutně tragicky. Federico Valverde posílá Real do vedení. Tahle akce byla upřímně z ničeho. Real měl mnohem víc šancí, ze kterých mohl dát gól, než tohle z toho. No a tady to je, nedáš, dostaneš. Tohle je absolutně nechytatelná a hlavně nereálná střela. Valverde nedal žádný gól tuhle sezonu ještě. A pak trefí tohle. Úplně z ničeho nic, prostě trefí tohle. To je prostě absolutně nereálný, co jsem proti tomu s tomu měl dělat. Jdu proti tomu s Arauchem a Valverde to prostě trefí takhle, no tak. S tím asi nic neudělám úplně. A je to 3-0. Není, oni trefili břevno, no zázrak. Hlavně, že Valverde trefí ale spoza vápna, totální bláznovinu, ale tohle to nedaj. To je přece absolutně reálný, že nedají únik sami na branku, ale Valverde spoza vápna trefí levou šibenici. To se přece běžně stává, ne? Ježišmarja. No a je to 3. Casemiro po rohu. Zase nevím, co s tím dělat, normálně jsem ho bránil. Podívejte se na to. Tady jsem s Fatim šel na roh, tady jsem šel s Kessiem do hlavičky. Ještě jsem tam šel se Škriniárem, myslím, do hlavičky, ale nepomohlo to. My jsme El Clásico prohráli horším rozdílem než ta reálná Barcelona. A to reálná Barcelona je úplně otřesná. A jakože úplně, tohle je obrovská ostuda. 3-0 prohrát El Clásico je fakt jako špatný, to by se nemělo stávat. Co to je, Trincao? Ťuknutí do vápna vyřešíš takhle. Já jsem reálně tomu dal asi tak jeden bar tý síly. Ale přeletělo to celý vápno. A jak to, že jsem dostal červenou kartu? Já ani nevím, že jsem dostal červenou kartu a netuším ani s kým, ale
To je asi úplně jedno, no. Na výsledku stejně nic nezměním, takže fuk, že mám červenou kartu. Nevím, no, ten počítač vymýšlel takový hodně zajímavý věci v tomhle zápase. Hodně zajímavý. A teď to ukončí, když jdu do útoku. Taky o tím hráčem, co dostal červenou kartu, byl Jordi Alba, jsem pak zjistil po zápase, nevím za co, ale dostal ji prostě. Každopádně pojďme si projít skupiny Ligy mistrů a ukázat si samozřejmě naší skupinu. Ve skupině A se nachází Villarreal, Latium, je myslím Lazio Řím, Leverkusen a Kodaň, takže myslím si, že mezi Villarrealem, Laziem a Leverkusenem by to mohlo být dost vyrovnaný. Ve skupině B máme Manchester United, AS Řím, Benfiku a Young Boys Bern. Taky zajímavá skupina. Skupina C, Dortmund, City, Spartak, Moskva a PAOK. Tak myslím si, že Dortmund, Manchester City bude zajímavý souboj. Liverpool, Atalanta, Lokomotiv a Dynamo, tak myslím si, že Liverpool a Atalanta by si tady postup měli zajistit celkem v klidu. Atletico, AS Monaco, Šachtar Doněck a Genk, tak souboj o to druhý místo bude určitě dost zajímavý. PSG, Bayern, Chelsea, Besiktas. Jeden z těchto týmů bude v evropské lize, bude to PSG, Bayern nebo Chelsea. Ježišmarja, tak tohle je famózní skupina. No a ve skupině G jsme my, máme tam ještě Lipsko, Porta a Moskvu, takže tady bychom si myslím měli postoupit. No a ve skupině H je Juventus, Real Sociedad, Olympic Lyon a Dynamo Kyjev, čili souboj o druhý místo bude zase dost zajímavý. Ale vtipný je, jestli jste si všimli, že tu nikde není Real Madrid. Real fakt neuhrál postup do Ligy mistrů. Pojďme se kouknout ještě na Evropu, jestli je tu někde nějaký český tým, tady nevidím žádný český tým, tady taky ne. Sparta je ve skupině se Celticem, Helsingama a Sportingem. Real Madrid je opravdu v evropské lize, tak to je fakt jako vtipný. A je tady ještě nějaký český tým a je tu konferenční liga? Je tu konferenční liga. Tak tady by ještě měly být nějaký český týmy, ne? Bude tu ještě někdo Spurs, ježišmarja. Ty jsou i v druhé sezóně v konferenční lize. Žádný český tým už tu není, každopádně nás na úvod teda čeká Lipsko, jestli se nepletu. Je to tak, takže za pár dní nás čeká Lipsko a bude to jeden z nejdůležitějších zápasů v lize mistrů. Tak jo, do tohle utkání každopádně opět vstupíme s velmi silnou sestavou a proti nám nastupuje Sergi Roberto a zažije svůj debut v tomhle utkání. Takže pojďme do zápasu a pojďme mu jeho debut znechutit prohrou. Tak jo, zase nějaký úvodní zápas, tentokrát je to úvodní zápas Ligy mistrů. Není to už úvodní zápas La Ligy ani úvodní El Clásico. Tentokrát nastupujeme do letošního prvního zápasu v milionářské soutěži. Věřím, že bude úspěšný, tým máme bez pochyby dost kvalitní podle mě. Vybudovali jsme velmi kvalitní mužstvo, který ale neuspěl už v El Clásiku, tak kdo ví, co se může stát v Lize mistrů. Věřím, že se stane ale jenom to pozitivními vybojem první vítězství a velmi důležitý první tři body, protože jak jsem řekl, zápas s Lipskem může být ve výsledku tím naprosto klíčovým utkáním. Lipsko tu má ale hnedka na úvod rohovej kop, kterýmu se budeme muset bránit. Nkunku ho ale posílá přímo ke Škriňárovi. Nakonec si to vzal ale Des na starost a uspěl. Nebo Pedri, kdo to byl. A Faty teďka táhne náš protiútok po pravém křídle Robertoho. Nemá absolutně žádnou šanci stihnout na křídle Ansu Faty. Je to 1-0. Prosprintoval celý hřiště a na konci naprosto bez problémů zakončil. No Ansu Faty je tu opět ve vápně Lipska. A tentokrát se neprosadil Lautaro, se k dorážce bohužel nedostal. Tak jo, teď jsem ale udělal fatální chybu v rozehrávce a Stegen mě tu naštěstí zachránil, protože tady jsem to s Arauchem strašně zkazil naštěstí. Marc-André ter Stegen je vždycky, ale že naprosto vždycky připravený a teďka zaváhal. Tak není vždycky připravený, protože tohle to měl chytat. Tohle rozhodně nebyla nechytatelná hlavička, nechápu, co dělali moji hráči na přední tyči za prvé. Tady Faty i Demir propadly a za druhé nechápu, jak to, že tohle Ter Stegen neměl. Takže je to 1-1 a my musíme Lipsko od téhle chvíle zadupat do země a dojít si pro vítězství. Lautaro teďka dostal naprosto nadejchaný balón a nezaváhal. 40. minuta a Lautaro Martinez vrací vedení na naší stranu. Goodman to teďka lobne na Lautara Martinez, tohle vyřešil úžasně. Je to 3-1, Lautaro se svým druhým gólem a potvrzuje, že aktuálně je v neuvěřitelné formě. Proti Realu se nedokázal prosadit, ale to proto, že my jsme si nedokázali nic vytvořit a podali jsme otřesný výkon, ale když na něj nějaký míč dostaneme,
tak on je s ním prostě extrémně nebezpečný a i s takovýmhle míčem, kde měl na sobě Klostermana, stejně dokázal míč dostat do brány. Yusuf Demir může na dobro rozhodnout a je to 4-1. Nedokázal to proti Realu Madrid stejně jako Lautaro, ale proti Lipsku si naštěstí naprosto bez problémů poradil a může jít slavit. A já tady můžu díky tomuhle s tomu přeskočit k výsledku, protože tady nemá úplně cenu pokračovat. Tady ten zápas jsme vyhráli 4-1, to i skončilo. Eric Garcia se dostal na hřiště, za což jsem rád, a my máme první 3 body. Jak můžete vidět, tak teď mám hodně nabitý kalendář. Mě čeká Chitafe, pak mě čeká Huesca, pak Almérie a pak CSKA Moskva, což je během 9 dnů jako 4 zápasy, je poměrně dost. To je zápas co 2 dny v podstatě. Takže se pojďme podívat, jak moc je ready sestava na tenhle ten zápas. Trošku ji asi pozměním a vlítneme na Chitafe. Tak jo, Depay hnedka po rozehrávce Chitafe získal balón a může to valit dopředu, každopádně to tu bude muset zastavit a nedokázal to dobře ťuknout Pužovi, to je škoda. Každopádně tenhle zápas potřebujeme vyhrát, aby jsme se oklepali z porážky s Realem Madrid a nastartovali se hnedka k lepším výkonům, takže tenhle ten zápas opět potřebujeme vyhrát a získat si 3 body do tabulky, dát se zase do pohody a pak v klidu vítězit i v dalších důležitých utkáních. No a Pedri, výborně, je to 1-0, dostal krásnou přihrávku, nádherně to zakončil a hnedka v 7. minutě zápasu nás posílá do vedení. Myslím si, že je to letos jeho první gol, ježiš, tahle oslava. Myslím si, že je to letos první gol v téhle sezóně pro něj, ale Depay, co mu tady dal za přihrávku, to byla krása a Pedri to tady naprosto nekompromisně zakončil. Ansu Fati je tu ve vápně, nedokázal zakončit Depay, udržel ale míč ještě ve vápně. Nabídne opět Fatimu, Ansu Fati, opět neúspěšnej. Trinkel to dokázal dorazit a ve 23. minutě střelil náš druhý gol a svůj první gol v téhle sezóně La Ligy. Depay dostal nadejchaný balón a s klidem ho poslal do sítě. Výborně to tu vyřešil, ale dostal teda absolutně krásnou přihrávku. Tady Demir to krásně rozběh, pěkně to ťuknul na Vagueho, ten to poslal Depayovi a ten to krásně poslal na zadní tyč. Trinkao se teďka ještě dostává dopředu. Otázka je, jestli tady z té pozice dokáže něco vytěžit. Krásně to chtěl poslat před branku. Bohužel se mu to nepovedlo. Tady by mohl být první Balde, taky že byl. Přihrávka mu ale úplně nevyšla. Ale Chitafe to naštěstí neudrželo na hrací ploše a k dispozici, tak budu mít opět balon já. A Pedri tady si chtěl počkat na Fatio, každopádně ten se mu úplně nenabídl. Takže Pedri s tím zamíří víc na střed. Ne. Každopádně tady už by měl končit první poločas teda, je to tak. Jo, ještě bych se chtěl omluvit, přihrávku Vaguemu samozřejmě nedával Demir, ale Trinkao. Mně nedošlo, že jsem Demira vytáhl ze sestavy. Každopádně tady přejdem k výsledku, protože si myslím, že tady to už bychom neměli ztratit. Vyhráli jsme 3-0, Lautaro šel na hřiště místo Ansu Fatiho a připisujeme si další 3 body. Teď mě ale čeká Huesca v lize, je to 18. tým tabulky, já jsem na 3. místě, takže věřím, že další 3 body by mohly zůstat na Camp Nou. Frankie de Jong teďka dostal dobrý míč od Lautara Martineze a je to 1-0, 9. minuta, opět rychlej gol, který by nám v tomhle zápase určitě měl pomoct. Ansu Fati teďka dostal pro změnu on skvělej balón, se kterým nakonec dokázal dobře naložit. Bez problémů přešel 2 hráče, zakončil to na zadní tyč a už po 13 minutách vedeme nad jednou z posledních týmů, 18. myslím jsem říkal Hueskou, 2-0. No a Fati se tu opět dostal za obranu, dokáže to ale zakončit, nedokáže. Tohle byla naprosto katastrofální střela levou nohou. Tohle to mělo letět 100% do branky a ne za pravou tyčku. Teď je tu ale Pedri ve vápně a poslal to těsně vedle. To je škoda, protože Lautaro mu to tady dobře sklepnul. Pedri to napálil, bohužel těsně vedle pravý tyče, to byly opravdu milimetry. Lautaro Martinez a je to 3-0. Fati to tu vyřešil naprosto geniálně. Ale já jsem upřímně ani nepočítal s tím, že se k tomu Lautaro nedostane, proto jsem to nezačal komentovat dřív, ale Fati to vyřešil fakt jako naprosto, ale že naprosto geniálně. Koukejte na to, Fati to tady prošel a poslal to vzduchem přes toho hráče, který tím pádem neměl šanci ten balon získat. A Lautaro tady pak měl jednoduchou práci
ale takhle dobře, že by to mohl chvatit trefit tu přihrávku, jsem jako upřímně vůbec nečekal. Skvělá práce od něj. No a Pedri se tu tentokrát dostal za obranu, ale dobrý zákrok golmana bohužel. Tady to mohlo být 4-0, bohužel se nezadařilo, takže si nakrátko přivoláme Ansu Fatiho, který by se to mohl pokusit zakroutit přímo na zadní tyčku. Ansu Fati, ale tohle to přepálil úplně mimo. Teď tu má nakonec poločasu ještě Huesca rohovej kop, otázka, jak s ním naloží, tady by měl být Eric Garcia, taky že byl, teďka ale ještě budeme muset bránit spoza vápna útok Huesky. Uvidíme, jak si s ním poradí, tady musí být Ter Stegen. Je tu konec poločasu, opět vedem 3-0, opět dominujem v tomhle zápase a tady podle mě není žádný důvod, proč nepřejít k výsledku. Přejdeme k výsledku, věřím, že k úspěšnému výsledku. Skončilo to 3-0, Goodman dostal červenou kartu. Trinkel se podíval na hřiště, každopádně 3 body zůstávají na Camp Nou. Teď nás každopádně čeká venkovní zápas proti 6. Almérii, takže se jí zatím poměrně daří na začátku sezóny. My každopádně hrajeme o vrchol tabulky, ztrácíme 3 body na Real Madrid. Každopádně tenhle zápas budeme muset vyhrát. Necháme se ho ale až na příští epizodu, věřím, že tahle se vám líbila, protože výsledkově až na nepovedený El Clásico byla poměrně úspěšná. Jestli se vám teda líbila, nechte tu like, jestli jste tu nový, nezapomeňte na odběr se zvonečkem. Ode mě je to ale pro dnešek všechno, takže se s váma loučím a těším se na vás u nějakého dalšího videa.